Čau, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska se podíváme, jak se takhle krásně pomocí DaVinci teleportovat do videa. Tenhle efekt jsem teďka použil s maturantama v maturitním videu, tady s naší sočanskou oktávou. Tímto celou tu bandu zdravím, hrozně jsem si natáčení s váma užil. I maturák, díky vám jsem zase na jeden večer omládnul, bylo to skvělý. Jste skvělá banda, hodně přeju štěstí u maturity. Nicméně na tenhle ten efekt použijeme dvě věci, které už jsme se tady u mě na kanálu naučili. Jestli pak víte, který? No, správně. Masky a overlay. Není to nic složitýho, prostě to zkombinujeme, dodáme nějaký sound efekty a bum, prásk, teleport je hotový. Jdem se podívat do DaVinci. Tak, tadyhle v DaVinci už mám připravený dva klipy. Nebo víceméně je to jeden rozstřižený. Ten první je tenhle ten klasický, kde vlastně nic není, když tenhle vypnu. Tak tam nic není, je to jenom prostě to pozadí samotný. A důležitý je, že ten druhý klip je tam, kde jsem si já vybral, vlastně, když vám ukážu ten klip, jak jsem ho natočil, tak je to jenom vlastně klasický to pozadí, pak tam přijdu, vyskočím, našel jsem si to místo, kde jsem jako nejvíc zbalený, a to jsem tam přidal sem tenhle ten klip. Abych tam měl tyhle ty dva klipy, které se mi takhle překrývají. Jo, když se podívám, tak to mám tenhle ten klip ještě kousek pod tím, je to důležitý, protože na tenhle ten vrchní klip, kde jsem já, budeme dělat nějakou úvodní masku, aby to nebylo, teď když to pustím, tak už to relativně vypadá dobře, ale ještě to trošku podpoříme právě maskou, kterou uděláme na tenhle vrchní klip, proto je důležitý, aby se mi tenhle ten spodní nepřekrýval. Co je ještě důležitý je, aby když natáčíte to pozadí, kde se chcete objevit, aby se vám během toho, když se tam objevíte, vy nezměnili drasticky nějak světelné podmínky. To znamená, já jsem si tady zatáhl okna a nasvítil jsem si to tak jako ledabilé, není to úplně žádný umělecký dílo, ale prostě pro ten efekt, aby jsme viděli, jak to vypadá, tak aby se ty světelné podmínky co nejméně změnily. Mám tam i manuální ostření, protože nechci, aby mi to převostřovalo, protože jakmile tam udělám prostě ten efekt toho, že se tam objevím, tak by tam bylo jinak zaostříno. Takže tam mám manuální ostření, ono to trošku je vidět, že jsem tady lehce rozostřený, ale jakmile přijdu sem, tak už jsem zaostřený. To znamená, mám tam tenhle ty dva klipy a tenhle ten druhý podpoříme trošku maskou, abych se jako objevil jako z ničeho. Prostě, aby tam nebylo jenom najednou celý, ale prostě a pak tam dáme ten teleport. To znamená, na masku na tenhle ten přehodím se tadyhle do koloru. Mám to nějak jenom narychlo obarvený, dal jsem tam nějaký lutky jenom a tadyhle vypnu, aby nám to tam, aby to trošku vypadalo, že jsem natáčel vlogu. Abych tam mohl dát masku a vlastně namaskoval sám sebe, mám označený ten klip, kde jsem já, tak si tady kliknu pravým tlačítkem myši a přidám alpha output. Alpha output, což já když spojím tady ten modrej s tímhle s tím výstupem, tak zase DaVinci řeknu, jako jsme si učili v těch maskách, že tady budu něco dělat s maskou a chci, aby na ty masky reagoval a ukazoval jenom to, co mám vymaskovaný. Tak, já si kliknu na tuhle poslední nodu, kliknu si na masky a dám tam třeba kruhovou masku, mohl bych si s tím víc vyhrát, ale teď už když vidíte, že když s tou maskou budu hejbat, tak vlastně mi to DaVinci, tady je to krásně vidět, zobrazuje jenom to, co mám určený tou maskou, protože jsme tam přidali ten alpha output. A teďka ještě, co bych chtěl udělat, je, že na začátku toho klipu právě nebude ze mě vidět skoro nic. Použiju další věc, kterou jsme se naučili, a to jsou klíčové snímky. Tady možná budete mít zakliknutý tyhle ty skoupy, tak si překliknete tadyhle na tu ikonu, která vám povolí sem dávat právě klíčové snímky. Já vidím, že jsem na nodě 3, k tomu mi odpovídá ten korektor 3, kliknu si na to a tímhle s tím DaVinci řeknu, že cokoliv tam kdykoliv udělám, tak on vytvoří automaticky klíčový snímek a já už se nemusím myslet na to, že když tam něco změním, abych nezapomněl ten klíčový snímek označit. To znamená, na začátku já chci, abych to měl tu masku úplně co nejmenší, ještě ji takhle dám trošku, aby byla, když ji dám takhle, tak bude ten okraj, když to přiblížím, tak vidíte, že ten okraj je hodně ostrý. Tímhle s tím já to trošku jako rozptýlím, aby ta maska byla postupná, aby postupně mizela. A já to úplně takhle ještě jako zmenším, co to půjde, abych tam skoro nebyl. Teď když se podívám za pár snímků, kde jsem nějakým způsobem dopad, tak si to zase oddálím. A tu masku nechci přesunout, chci ji zvětšit, tady občas se trefit, a s tou musím se ještě přiblížit.
takhle hezky zvětším, úplně přes celý. Protože pod tím mám to celý záběr na to pozadí, tak vlastně nemusím úplně řešit to, jestli ta maska je jako dokonale tam udělaná, že v tuhle chvíli prostě tam mám tu masku takhle. Co mi to udělá je, že tady na tom prvním snímku jsem takhle malej, nebo malej, vlastně vůbec tam nejsem, a jakmile to pustím, tak se tam objevím z ničeho, jakoby, když to dám po snímcích, tak vidíte, že tady nejsem. A není to, že bych se tam objevil najednou, ale postupně vlastně jako vyskočím z té stěny. Což takhle by to asi na tu ukázku stačí. A jelikož bych to chtěl ještě nějakým způsobem podpořit, tak tadyhle jsem si připravil nějaký grafiky, třeba tenhle ten teleport, který mi dělá takovýhle věci, což jsou grafiky, které jsem si stáhnul zase z Artlistu, který si platím, a tyhle ty podobné věci můžete najít někdy zdarma i na YouTube, prostě stáhnout si nějaký video z YouTube, kde je takováhle grafika, nebo si je najít na internetu. A zase pozor, pokud to používáte pro klienta, když to děláte pro sebe, pro srandu, tak je to asi jedno, ale na některé ty věci se stahují prostě práva, a pokud za to potom byste brali peníze, tak já jsem zastánce toho, že byste prostě měli si zaplatit to, že to používáte, někdo to prostě vytvořil a třeba na to má nějaký práva a chtěl by za to nějaký peníz, tak jenom si na to dávat pozor. Já vezmu si tady ten teleport a šoupnu si ho takhle hezky nad to. To už jsme se učili, je to vlastně jako, jak jsme dělali to video, jak skrýt tvrdý cut overlayem, tak je to podobný. Já si sem dám tenhle ten teleport a tady v kompozit módu, vpravo v inspektoru, kdybyste ho neměli otevřený, tak jenom na něj tady nahoře kliknete, otevře se vám inspektor. A tady v těch nastaveních, já když mám označený ten teleport, tak si tam dám kompozit mód, najdu si screen, což mi vlastně tu potlačí ty černé barvy a nechá mi to jenom ty barvy, které nejsou černé. V tu chvíli já to můžu takhle udělat, abych to měl hezky takhle nastavený, ještě si posunu o snímek dál, abych viděl, kde se objevím. Zase v inspektoru vidím, že ideálně si to šouplou trošku vejš nahoru, možná trošku zvětšit, aby jsem proskočil tímhle kolem. A ve chvíli, kdy to udělám, tak já bych mohl ještě udělat jednu věc, a to, že si přesunu tenhle ten svůj záběr s tím přes ten kruh, a v tu chvíli DaVinci zobrazuje mě tady, a jak jsme tam udělali tu masku, tak vidíte, že mě se tam objeví ten teleport. Když to vezmu po snímcích, já s ním proskočím a jak postupně zvětšujem tu masku, tak mi to vlastně zmizí mi ten teleport a už tam není. A já ho můžu klidně v klidu tady, jak zmizí, dejme tomu tady, ustřihnout. A v tu chvíli vyskočím prostě z teleportu. Mohl bych ho nechat tam ještě chvíli. Takhle. A už to vypadá docela dobře. Abych to ještě podpořil, tak tadyhle můžu dodat další nějaký overlaye. Dejme tomu, že tadyhle jsem si připravil nějaký blesky, aby to vypadalo prostě, že se tam něco děje. Tak já si označím zase input, output, který tam chci dát. Dejme tomu, že tam to šoupnu takhle. Zase už to mám stejný způsob. Musím si označit ten svůj klip a nechci ho tam dát normálně. Chci ho tam dát tak, aby mi tu černou vymazalo pryč. Dám tam takhle blesk. Můžu ho tam dát, natáhnout ještě víc dopředu, aby tam byla nějaká příprava té scény. Ještě si tam udělám trošku víc místa, abych tam mohl dávat další ty blesky. Ještě tam dám třeba jeden, dejme tomu ze strany nebo něco takového, aby jsme si ukázali, jak otočíme ten klip. Tohle vypadá celkem dobře. Zase si označím nějakou část, kterou toho klipu tam chci dát. Šoupnu to takhle. Chce si dám nějaký fade in tam, aby se mi ty blesky začaly objevovat postupně. Stejně jako u tohohle blesku musím ten kompozit mod zase změnit na screen, tím pádem zmizí ta černá. Můžu ještě udělat to, že tadyhle rotation angle, já si to hodím třeba 90 stupňů, lehce upravím tu pozici, můžu to lehce možná
přizumnout. Teď měním rotation angle, ten jsem nechtěl změnit samozřejmě, ale chtěl jsem to posunout lehce dolů. Tadyhle bych možná dodal ještě jeden blesk, kdyby to může vezmu tenhle, takže já si tam hodím ještě jednu stopu nahoru, vezmu tenhle blesk. Ten vypadá celkem dobře tadyhle, jak se to rozdvojovalo. Takže zase nějakou tuhle část. Hodím to zhruba stejně, jako jsem měl ty předchozí. Zase si tam udělám nějaký fade-in. Zatáhnu. Composite mode změním. Furt to samý dokola na screen. Teďka si změním rotation angle, kdyby to šlo třeba tady z toho rohu takhle. Chce to přizumnu. Hodím si pozici, aby mi to šlo tady z toho rohu. Tak, dejme tomu, že to bude dělat takovejhle okraj dokola. Teď už mi to tam háže pěkně. Pum. Vizuálně si myslím, že docela v pohodě. Zní to docela dobře, takže já sám hodím teďka nějaký ještě zvuky, abych to podpořil, to znamená, tadyhle jsem si připravil zase zvuky z artlistu, mám tam nějaký, měl bych tady mít připravený nějaký blesky, tadyhle mám nějaký vůž, tenhle ten je docela v pohodě, takže si ho připravím takhle hezky dolů, najdu si to místo, kde já se tam takhle objevuju, hodím si to lehce za něj, aby to znělo. A tadyhle mám ještě riser, což mi připravuje toho diváka na to, že se tam něco stane, nějak jako takový zintenzování napětí a očekávání, takže si ho tam hodím taky, hodím, zkrátím si ho, zase, aby mi eskaloval právě v ten moment, kdy já se tam nějakým způsobem objevím. Že tadyhle bych chtěl, aby ten riser jakoby vybouchnul. Ještě odepnu magnet, abych si to tam mohl nastavit tak, jak potřebuju. Poslechnu. Víceméně dobrý, ještě se jdu podívat, kde jsem měl nějaký ty blesky. Tady nemám, takže já si je musím dostáhnout. Tady jsem si stáhnul ještě nějaký takovou elektriku, která by mohla zase podpořit trošku ty blesky. Znamená, že když mi začnou ty blesky a tam, kde já se objevím a zmizí to kousek ještě dál, tak já si to ustřihnu, vejdnu to out, trošku to stlumím, protože to je moc nahlas, stejně tak jako tenhle ten vůž je nahlas a riser bych taky trošku stlumil, jen tak lehce, aby to celý znělo. Ještě by tam se možná hodilo něco, možná bych tam přidal ještě blesk jeden. Tam zazněly ty blesky. Taky trošku stáhnu. No a teď, když si to... celý vlastně pustím, mám tam nasázený ty grafiky, a mám tam udělanou tu masku, tak jak se tam objevím, a mám tam udělaný ty zvuky, tak to můžu potom pustit a celek potom vypadá takhle. A tím pádem je to vlastně velice jednoduše hotový. Je to trošku pohrát si s tím načasováním těch zvuků, nějaký ty overlay na podporu toho efektu, samozřejmě těch věcí, které tam můžete přidat. Můžete to udělat i bez toho, samozřejmě, když bych jako vypnul ty overlaye a nechal to jenom, že se tam objevím, tak to taky bude vypadat docela dobře. Já jsem tam chtěl dát nějaký takovýhle teleport, nějaký takovýhle efekty, prostě, aby si s tím člověk pohrál. Prostě je důležitý si s tím hrát a ve své podstatě jsou to opravdu jenom nějaká maska, nějaký overlay, trošku to tam poskládat tak, aby to vypadalo a je to velice jednoduchý.
Nic složitýho. Samozřejmě tenhle ten efekt nemusíte používat jenom na teleport vás prostě ve videu, ale můžete to použít na produkty, na nějaký předměty prostě do videa, opepřit to, okořenit. Prostě ukázal jsem vám cestu, ale po ní už musíte jít sami. Užívejte, stříhejte, natáčejte, bavte se u toho, hlavně ať je to zábava. Mějte se krásně a já se budu těšit u dalšího videa. Čau.